Máme pravidelný rozvržný směn, dvě ranní, dvě noční a nemění se to. Člověk se může spolehnout, že přes přijde, vše skončí. Veškerý přesčasy se spravedlivě počítají, je na výběr, ta člověk chce proplatit finančně anebo se za to vzít volno. Dostáváme ty ocenění v rámci bonusů. Výplata je vždy 10. na účtě, což je velká jistota. Je to hrdost na značku, pro kterou dělám, protože člověk dostane všechno. Boty, montérky, trička, zimní bundu. Na co si vzpomenete, že je potřeba, tak to prostě dostane. Včetně pojistky na blbost. Jeden týden noční, další týden odpolední, další týden ranní. Ten rozpis směn vím v podstatě na celý rok. Benefity, který nám zaměstnavatel poskytuje, jsou výborný a každý si vybere. I to je fajn na té práci, no. Staň se součástí rodiny plzeňského Prazdroje. Pojď pracovat do pivovaru Velké Popovice. Jasné podmínky, férový přístup, hromada benefitů. Najdi si svou jistotu na www.pracevpivovaru.cz.